Three. Out. Dobře. Toč, toč, in, in, pra, pra. Ano, výborně. Pěkně. No, dobře. Výborně. Freddy, let se na tunel. Toč se. Pěkně. Bum. Jo, dobře. Moc pěkně. Tunel. Sem, tunel, back. Slalom. Jo, krásně, super. Víš, tunel, back. Slalom, víš. Super, krásně. Tunel. Slalom, super. Slalom, super, Boris, víš. Slalom, super, Boris, víš? Jo, dobře! Pra, in, pra. Tunel, back, pra. Slalom, super! Výborně! Víš, tunel. Slalom, super! Výborně! Víš, tunel. Sem, tunel, back. Slalom, super! Jo! Slalom, super. Dobře. Pra. Slalom, Boris. Víš? Tak, sem. Dobře. Tunel. Slalom, super. Víš? Výborně. Dobře.